one told you life was gonna be this way? Your job's a joke, you're broke, your love life's the old way. It's like you're always stuck in second gear, when it hasn't been your day. Jo, kdo to má dneska narozeniny a kolikátý ho je? Vím, že je listopad, ale... Třetího, počkej, kdo to má narozeniny? Ty jo. Dádo, ty máš narozeniny. Dnešním 19. narozeninám, posledním 11. narozeninám ti přeju všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví, lásky, kamarádů, studijních úspěchů, ať zvládneme všichni maturitu, můžeme to jít společně zapít a těším se na další super zážitky, které spolu budeme mít, ať je to z pařeb, ať je to ze školy, Java pro TV. Je toho hrozně moc a jsem rád, že jsem s tobou ve třídě a jsem rád, že jsem vás všechny kluky poznal. Takže zítra si to užijeme a ty si užij dnešní den, protože ten patří jen na tobě. Užij si narozeniny. Dádo, ahoj. Já bych vás chtěl přivítat na pravém koncertu Karla Doza. Můžeme začít. Takže milý Dádo, alles Gute für deinen Geburtstag, všechno nejlepší k tvým 19. narozeninám. Hodně štěstíčka, zdravíčka, jenom šťastné ujeté kilometry s tím krásným modrým golfem a s tím Mercedesem, co tě čeká. Chci ti popřát, aby se ti dařilo po celý rok, po celý život, aby se dostal na tu školu, na kterou si přeješ, aby se ti všechno splnilo tak, jak si přeješ, aby si byl spokojený a pořád tak veselý a šťastný, jako si teď. Užij si 19. všechno nejlepší. Můj plán B je svýkom se do plavek, který mám pod tímhle oblečením. Ty mám vůbec jistý. Drahý Danieli, rád bych ti popřál všechno nejlepší k tvým 19. narozninám. Jsi o rok starší a to, že ti je 19, tebe dělá už chlapa. Už nejsi žádnej malej pindia. Takže sebe rozum dehrsti a začni si užívat toho života, protože tady nebudeme věčně, já teda určitě ne. Takže dokud jsem tady, tak ti přeju všechno nejlepší, hodně štěstí, hodně zdraví. Ať seš takovej veselý čurák jako doteďka. A ať ti to tráví. Já ču na jiskru druhou. Nepočtěj se. Everything good touch stress to girl. Teď ještě počí. Kámo, tak ty... Takže Dádo, já ti přeju všechno nejlepší k tvým narozeninám, hlavně štěstí, zdraví. Ať se ti splní všechny tvoje sny, zůstaň takový, jaký seš a na pátek si připrav játra. Zatím čau. Čtvrt minuty! Vy jste hovada, fakt. Ne, on je hovada. Já si on je hovada. Dada je splav, ty vole, spíš. Já bych řekl, že kanál bych to nazval. Půl minuty. Já mám furt 3/4 a on už má půlku. Tak dělej. Ty vole, ne, ty vole. Tenhle už vrací, ty vole. No, tak 36. Ty seš prase, dáme. Je magor, ty vole. Pojď, Dado.
A? Dobrý. Můžem tě jebat, tak tě nestačím. Státky, jak my říkáme, všechno tak... Pravu, jak čuráci jsme si koupili KFC? Yes. Musí být prostě.